Státní zástupce obžaloval z tunelování pražského dopravního podniku celkem 17 lidí. Asi nejznámějším z nich je kontroverzní lobista Ivo Rittig. Ten ve chvíli, kdy k soudu přišel, přirovnal celou kauzu k jinému staršímu případu, k údajnému tunelování společnosti Oleo Chemical, ve kterém byl Rittig osvobozen. Já myslím, že obžaloba je totální nesmysl a já se vyjádřím až po soudu. Myslím ale, že to je obdobný příběh. Stejný státní zástupce a stejný korunní soud. Podle státního zástupce obžalovaní tunelovali dopravní podnik prostřednictvím kontraktu na výrobu jízdenek. Z každé jízdenky mělo odcházet 17 haléřů do firmy v daňovém ráji. Bývalý generální ředitel dopravního podniku Martin Dvořák, který je také mezi obžalovanými, odmítá, že by se dopustili čehokoliv trestného. Nejsou žádný důkazy. Tam není jeden jediný důkaz. Tam je jenom důkaz v náš prospěch. To je prostě jakoby jenom vám jedno velké divadlo. Prostě není důkaz, který svědčí o tom, že vznikla nějaká škoda, že někdo pochybil. Prostě jsou tam stanoviska odborných, právní, NBU, ÚOHSu. Náš prospěch. Svědčí o tom, že vznikla nějaká škoda, že někdo pochybil. Prostě jsou stanoviska odborných, právní, NBU, ÚOHSu, náš prospěch. Státní zástupce je přesvědčený, že proti obžalovaným existuje dostatek důkazů. Považuji je i ve shodě se soudem, který nařídil hlavní líčení za způsobilé pro podání obžaloby a její projednání. Těžiště dokazování samozřejmě bude v rámci tohoto hlavního líčení.